Vítej u dalšího videa, které vzniklo na základě spolupráce mezi kanály SlowCZECH a Yalla Česky. Dnes pro tebe já a Mahmoud máme velmi speciální video. Toto video celé udělal náš společný přítel Abdulsalam. Našel text na internetu, namluvil celé video, napsal české titulky, napsal arabské titulky a celé video sestříhal. A protože se blíží Ramadán, tak tématem tohoto videa je samozřejmě Ramadán. No a takový malý detail. Abdulsalam se učí česky teprve rok a půl a myslím si, že má vynikající češtinu. Co myslíš ty? Tak užij si video. Ramadán je devátý měsíc islamského lunárního kalendáře a slaví celý islamský svět. Půst znamená v arabštině saum nebo siyam, který patří k tomuto měsíci. V islámu patří půst mezi pět pilířů islámu a je aktem víry. Výrazem očistí prohloubení sebeobrazu ve víře. Připomenutím Boží moci a duchovního spojení s ní. Muslimové během měsíce Ramadánu slaví první Boží zjevení, které v tomto měsíci prorok Mohamed obdržel. Bylo to první zjevení Koránu. Muslimové celý měsíc drží půst. A jeho smyslem je přiblížit se více k duchovní podstatě islámu. Ožívají k tomu dočasné zřeknutí se některých pozemských potřeb. Půst trvá od úsvitu do západu slunce. Jeho hodinové trvání je tedy závislé na ročním období Ramadánu a na tom, kde na světě se muslim nachází. V roce 2019 například nejdelší půst čekal na muslimy ve Helsinkách v Norsku skoro 19 hodin. Ale například v Indonésii, která se nachází blízko rovníku, trval půst pouhých 13 hodin. Během půstu není muslimům voleno jíst ani pít nebo přiblížit ke svým manželkám a manželkům. Ramadán je obecně nazýván měsícem radosti a má být obdobím, kdy se lidé navštěvují, jsou k sobě laskaví a vlídní, jsou štědří k těm nejpotřebnějším. Od půstu jsou osvobozeny těhotné a kojící ženy. Nemocní lidé, lidé cestující na dlouhou vzdálenost, nebo stí se také děti do doby, než dosáhnou puberty. Dále je zakazáno postit se menstruujícím ženám a ženám v šesti neděli. Ramadán je velmi užitečný pro zdraví. Tělo musí čerpat energii vzduchu a stimuluje růst neuronů. Proto má pozitivní vliv na kognitivní schopnosti. Navíc Ramadán nás učí trpělivost, disciplínu a pamatovat na chudé. Muslimové během Ramadánu konají více modlitev než obvykle. To je noční dobrovolná modlitba. Svátek přerušený půstu v arabštině Eid al-Fitr je muslimský svátek slavený po skončení Ramadánu a trvá 3 dny.
Doufáme, že se ti Abdulovo video a Abdulova čeština líbily. A já, Mahmoud a Abdulsalam ti přejeme hezký den a příjemný Ramadán. Tak ahoj.